Ok, takže všichni vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to video s KDB. A dneska tady máme takový speciální challenge, který jsme neviděli ani jednou na československé scéně tím stylem, kterým jsme ho natočili my, a je to Backwards Challenge. Vysvětlit, co je to Backwards Challenge. Takže Backwards Challenge spočívá v tom, že natočíme nějakou scénku, nějaký pohyb jakoby pospátku a pak ho pustíme dopředu. Tudíž to bude... Ty vole. Já nemůžu mluvit. To znamená, že my něco natočíme a ve videu se to takhle přehodíme a tak to bude jakoby vypadat, že popředu. Já takhle nemůžu vysvětlit. To je jedno prostě. Něco natočíme, prohodíme to a bude to vypadat skvěle. To je jedno, to pochopíte. Bavte se, koukejte a jdeme na to. Spám se schodů. Takový prostě jenom nakročení a spadne to. Takový, wow. Tam prostě jenom nakonec, ano. A to jenom na to. A pozor, pozor. A to bude dobrý. Kontrmelec před. To vypadá docela dobře, to vypadá realisticky. Jo, jo, jo. A teď ty? 10 bodů. Prčko. Evolce. Buňka, buňka, to je nejlepší. Počkej, viděl jsi tu tkaníčku, no to je jedno. Tohle je creepy. Oh. To vůbec to je nahrvé, ne? To, tam bylo někde hovno tady. To chci vidět. Chci vidět. A? Revers. Ne, ne. To není můj bok. To bylo dobrý. Můj bok dobrý, ale. Jo, skoro jo. Obuměn. Prsa! Tohle mě pak zajímá, jak to bude vypadat, jsem pak neviděl. Let me think. To vypadá reálně, jak když se dopíš. Jo. Ty vole, ta voda, ty vole, ty blbě. Tak jako trošku vypadá reálně. Get hyper. Rau. Počkej, já plavuji. Jak se vrátí, jak se vrátí. Jak se to vrátí, kde je vaše. To je možný, musím vidět znovu. Počkej, tak jo. A teď taky Jedi, Jedi. Ha ha ha!
Sparta! Anarekam. Skoro, opravdu jsem se snažil. Ale jo, hej, ty jsi fakt dál? Ty krásy, já tašel taky randomy. 10 z 10, ty krásy, já tašel taky randomy. Takže doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte našit KTPho kanál, tak ho trošku podpořit, případně dát like nebo odběr, nebo tady to videjko zdět, pokud se vám to opravdu moc líbilo. A já teda ještě jednou doufám, že se vám to líbilo. A co byste chtěli říct dalšího? Takže pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud se vám to líbilo, taky like. Podpořte nějakým komentářem, odběrem. A to je všechno. Takže, čau, fuj!